blázen. Bobby, dávej pozor, řekla mu učitelka. Probudil se ze svého snění, zhlédl a viděl jí na něj civět. Slyšel jsi cokoliv z toho, co jsem ti řekla? Pokračovala. Bobby pokrčil rameny. Než byl vyrušen, představoval si, že umí zastavit čas. A ještě předtím to, že měří pouze 12 cm a chodí po třídě. Učitelka se vážně rozčílela, stejně jako všichni ostatní. Nakonec mu řekla, že v pátek bude po škole. Proč jsou školy tolik zaměřeny na zničení dětské představivosti? Proč kreativní děti tolik rozčilují učitele? Potrestali ho jenom za to, že se při hodině kreslil a nebo psal příběh. Potrestali ho po každé, co byl zasněný. Podle učitele umění nebyl jeho styl kreslení správný. Podle učitele hudební výchovy byla jeho hudba moc moderní. Dokonce mu zakázali používat jeho mnemotechnické pomůcky, díky kterým byl schopen vzpomenout si naučivo při zkoušce. Kdykoliv se šel z cesty, kterou mu určili, byl potrestán a bylo mu řečeno, že nikdy nic nedokáže. Na konci vyučování se děti rozběhly k branám, loučící se se svými kamarády a spolužáky. S Bobem se nikdo nerozloučil. Sotva si všimli, že odemyká své kolo, aby mohl sám odjet domů. Čím starší byl, tím těžší mu přišlo s se s ostatními a tak se smířil s tím, že se od něj distancovali. Jediným Bobbyho společníkem byl denník, do kterého se svěřoval se svými pocity a myšlenkami. Každý den před spaním do něj udělal zápis. Milý deníčko, další na nic den ve škole. Potuloval jsem se sám po hřišti. V pátek budu zase po škole. Na druhou stranu, tenhle měsíc mají na Xboxu vít nějaký skvělý hry, Bobby. Další den vypadal podobně. Milý deníčku. Dnes jsem se motal kolem kluků z mé třídy a koukal se, jak hrají fotbal. Doufal jsem, že by mi mohli nabídnout, abych se k ním přidal, ale chtěli po mně jen, abych jim nosil míč. Místo toho jsem se rozhodl strávit přestávku v knihovně. Pohádal jsem se s matkou a otcem. Znovu. Řekl jsem jim, že jsem zítra zase po škole a oni mi hrozili, že mi seberou mé knihy a Xbox. Pokud by to udělali, můj život by už neměl žádný smysl. Bobby. Následující den se Bobby ve škole pokusil opravdu soustředit. Po každé, co začal o něčem snít, pokusil se upřít pozornost na slova učitele. Vydrželo mu to celých 15 minut, než zase propadl do své fantazie. Když zvonek ohlásil konec školy, vydal se do učivny pro poškoláky. Alespoň tady mu nikdo neříkal, o čem má přemýšlet. Dohlížející učitel si četl knihu, zatímco Bobby a další dva kluci zírali do zdi, až do konce jejich trestu. Když to měl za sebou, zamířil ven pro své kol. Začalo pršet a tmavé mraky na nebi dávaly pocit toho, že je mnohem později, než doopravdy bylo. Bobby jel domů po té stejné cestě jako vždy, přes mokré prázdné silnice. Než se ale dostal domů, zahlédl v jedné z ulic číhat partu starších kluků, Nechtěl se dostat do problému a tak se rozhodl je oběd přes jednu z cestiček na nevyužitých pozemcích za domy. Chodník ho navedl na kamenitou nerovnou cestu ohraničenou vysokou trávou a malým srázem. Aby se vyhnul nějakým rozbitým flaškám, věl do trávy. Země byla od deště bahnitá a tak se mu přední kolo vymklo z kontroly a Bobby přeletil přes řidítka. Dopadl na záda a vyrazil si dech. Nevypadal vážně zraněný, jen si na chvilku sedl a snažil se nadechnout. Byl celý mokrý a jeho kolo bylo pohozené před ním. Jsi v pořádku? Bobby se rozlížel kolem sebe snažit se najít zdroj toho hlasu. Znělo to jako mladá dívka. Rozbil jsi z kolo? Zeptala se. Přicházelo to ze zhora stráně, ale neviděl, kdo mluví. Zvedl se a začal lézt nahoru vstříc tomu neznámému hlasu. Postupně se před ním zase začala objevovat řada domů. V jedné ze zahrad stála dívka, zírající přes drátěný plot. Viděla jsem tě spadnout, a tak jsem se chtěla ujistit, jestli jsi v pořádku, řekla. Jsem v, v pohodě. Díky, zalapal podechu. Dívka otevřela bránu a naznačila Bobimu, aby vstoupil. Pozemek byl neudržovaný a dům taktéž. Jeho oči se upřely na ty dívčiny, takže si toho stejně ani nevšiml. Měla hnědé vlasy svázané do culíku červenou mašlí, která ji ladila se šaty, bledou bezchybnou pleť s růžovými lícemi a oči jako kapky nebe. Byla nádherná. Bobby nevěděl, co má dělat. Vyšel ze cviku, když přišlo na mluvení s dívkami, nebo jinými dětmi obecně. Nechal jsem tam své kolo, řekl stojící na Prahu. Můžeme ho donést sem, jestli chceš. Koukneme na něj, abychom zjistili, jestli je vůbec bezpečné na něm ještě jet, nabídla mu dívka. Pojď, pomůžu ti. Oba kolo zkontrolovali, ačkoliv Bobby přitom myslel pouze na dívku, se kterou právě je. Nikdy předtím nezažil, že by na něj cizí člověk byl takhle milý. Jmenuju se Lucy, řekla. Já jsem Bobby. Takže Měli bychom si podat ruce nebo tak něco? Řekla a naklonila se k němu. Bobby se usmál, vzal její drobnou ruku a lehce s ní potřásl. Spěcháš domů nebo ještě nějakou chvíli zůstaneš? Zeptala se. Nemohu tě pozvat dovnitř, protože matka spí, ale vím o místě, kde se můžeme zašít před deštěm. Bobby se podíval na hodinky. Dobře, mám být doma stejně až v 8. Skvěle, pojď za mnou. Bobby vzal své kolo a táhl ho sebou za Lucy. Prohodili spolu pár slov a on se cítil tak v pohodě, tak jak to už dlouho nezažil. Došli na místo, kde stromy vytvořili svými větvemi malý přístřešek. Není to moc, ale udrží nás to v suchu. Můžeme si sednout tady. Řekla Lucy, sedla si na kládu a naznačila Bobimu, aby udělal to tež. Opřel své kolo ostrom a sedl si vedle ní. A chodíváš sem často? Ano, někdy se potřebuju dostat z domu. Víš, máma hodně spí a lehko začne být podrážděná, když dělám nějaký ruch, takže se snažím držet od ní dál. Tomu rozumím, odpověděl Bobby soucitně. Taky mám s mými rodiči občas nějaké roztržky. Vážně? Jaké? Jsem pro ně zklamání, než to Bobe řekl, sklopl hlavu. Jsem si jistá, že to není pravda. Nejsem v něčem dobrý a pořád mám nějaké problémy ve škole. Jsi snad jedno z těch zlých dětí? N ne, ne, to, to vážně nejsem. Jenom se prostě nemůžu v hodinách soustředit. Nudí mě. To není tak špatné. Moji rodiče by si přáli mít spíše normálního syna, který by se zajímal o sporty a vedlo by se mu dobře ve škole. Když se s nimi snažím mluvit o věcech, které mě zajímají, nebo příbězích, které píšu, jen zakroutí očima, řekl. Spousta lidí se mi vyhýbá. Ale já se ti nevyhnula, Bobby. Lucy položila ruku na tu jeho, zatímco mluvila. Jemně sebou cuknul, Dívala se na něj, až konečně zvedl svou hlavu a jejich oči se setkaly. Bobby jen těžko mohl potlačit úsměv, který mu roztáhl ústa o tucha kuchu. A chtěla bys zítra zase někam vyrazit? Ráda bych. Zítra kolem třetí? U nás na zahradě? Dobře, souhlasil. Pokračovali v mluvení ještě nějakou tu chvíli, než se rozhodli vyrazit domů. Bobby svezl Lucy na svém kole, vysadil ji na zahradě a sám vyrazil domů. Milý Deníčku, zažil jsem ten nejúžasnější den v mém životě a myslím, že mám novou kamarádku. Její jméno je Lucy. Je vážně nádherná a rostomila. Sedli jsme si spolu a naprosto mě dostala. Zítra se uvidíme znova. Ještě dám vědět. Bobby. Jak bylo naplánováno, Bobby se sešel s Lucy na její zahradě. Měla na sobě tu stejnou mašli a stejné červené šaty. Všiml si ale, že byly natržené a roztřepené na některých místech, ale i přesto vypadala na denním světlem mnohem nádherněji. Projeli se na jeho kole a on jí nějaké kousky. Vypadala ohromená a tleskala mu. Říkala mu, že ona nikdy neměla možnost se naučit jezdit na kole, takže se rozhodl jí to naučit. Jemně jí vedl, aby se ujistil, že nespadne. Když jí položil ruku na záda, cítil, že její šaty jsou vlhké. Nevysušilo je snad po včerejším dešti? Nemá snad jiné oblečení? Ptal se sám sebe. Koukejte na toho blázna! Bobby se otočil a spatřil bandu dětí. Křičeli na ně a smáli se mezi sebou. Blázen! Zakřičel znovu. Lucy otáhla Bobbyho stranou. Nevšímej si toho, to se děje pořád. Ale proč? Protože jsem chuda a můj dům je díra, řekla. Nevšiml si snad. Bobby se od jak živa vyhýbá rvačkám, ale teď cítil odvahu, kterou nikdy nevěděl, že má. Napnul hruď, narovnal ramena a byl připraveným čelit. Ale ty děti jenom nervózně utekly pryč. Zapomeň na ně, jsou to prostě idioti, řekla tahajíc ho za ruku. Bobby a Lucy se vrátili do jejich skrýše mezi stromy, kde se Bobby postupně uklidnil. Nemohl pochopit, proč by ji nazývali bláznem. Nehledě na díry a cáry na jejich šatech nevypadala tak chudě. Především ne z dálky. Začal přemýšlet, jestli ty děti ví něco víc než on. Jak si povídali, přišli na to, že mají opravdu hodně společných zájmů, Lucy také milovala čtení, ale přiznala se, že do školy moc nechodila. Když se Bobby zeptal proč, řekla jen, že to je komplikované a nic víc. Pomyslel si, že by to mohlo mít něco společného s její matkou, ale rozhodl se změnit téma. Celé odpoledne strávili tím, že se smáli a hráli si. Na celý ten incident docela zapomněli. Bobby ji vysadil na zahradě. Podíval se na její dům. Měla pravdu. Byla to díra. Bylo mu skoro líto. I přes jeho hádky s rodiči měl alespoň vždy co si obléknout, co jíst a taky pěkné dárky na Vánoce a narozeniny. Možná ji odsud jednoho dne dostane pryč. Chvilku jen stáli a dívali se na sebe. Jejich oči se setkali, ale Bobby ten okamžik zase přerušil jeho pohledem na hodinky. No, už se začíná připozdívat. Asi bych měl jít. Lucy se k němu naklonila a omotala kolem něj ruce. Tohle byl ten nejlepší den v mém životě, zašeptala. Můj také, odpověděl upřímně. Bobby šlapal na kole domů s úsměvem otucha k uchu a silným bušením srdce. S Lucy se nadále potkával vždy po škole. Milý deníčku, omlouvám se, že jsem ten letý den nic nenapsal. Strávil jsem spoustu času s mojí novou kamarádkou Lucy. Nikdy jsem nepotkal někoho jako je ona a nemohu na ní přestat myslet. Je tak starostlivá a když jí něco říkám, opravdu mě poslouchá. Občas, když si myslím, že už ji otravuju, tak přestanu, ale ona mě vždycky pobídne, abych pokračoval a říká mi, že jí to zajímá. Občas o ní přemýšlím víc než o kamarádce. Objímá mě, chválí mě to mě nutí se zamýšlet. Včera v noci se se svou matkou hodně pohádala a brečela mi na ramenu. Prostě jsme jen tak stáli v dešti a pevně se drželi. Podívala se na mě těma velkýma modrýma očima a já jí chtěl tak moc políbit. Myslím, že chtěla, abych to udělal. Ale byl jsem moc zbabělý. Nechtěl jsem zničit to, co jsme měli. Ale něco mě opravdu štve. Všechny ty děti, které ji neustále nazývají bláznem. Dělají to po každé, co jsme spolu a já nemám ponětí proč. Ona říká, že jí to nevadí, ale musí jí to vadit. Proč jsou lidé tak krutí? Všiml jsem si, že má na sobě pořád ty stejné ošuntilé šaty každý den a bojím se, že její matka ji zanedbává. Ale na zítra jsem pro ní naplánoval překvapení. Bobby. Když se další den sešli, Lucy si přisadla k Bobemu na kolo a jeli po hlavní cestě do města. Kam jedeme? Zeptala se. To je tajemství. Už dlouho jsem ve městě nebyla, řekla. Už se nemůžu dočkat. Přijeli k nákupnímu centru a Lucy se zdála být radostí bez sebe. Fascinována všemi těmi divy před sebou. Chodili kolem. Obdivovali věci ve výlohách a Lucy ukázala na šaty, které se jí velmi líbily. Bobby navrhl, že jí je koupí. To je to překvapení, řekl jí. Šetřil si své kapesné na nějaké nové hry, ale za poslední týden svůj Xbox ani nezapnul. Cože? Opravdu? Lucy zajásala. Ale to nemůžu přijmout, Bobby. To jsou tvoje peníze. To. To nemůžu. Bobby byl vytrvalý a ujistil ji, že to je přesně to, co chce, takže vešli do obchodu a koupili ty šaty. Zítra si je vezmu na sebe, řekla a radostí ho objala. Už se moc těším. Bobby ji pozval na jídlo, ale kvůli těm nepříjemným pohledům, které na ně lidé házeli, se rozhodli dojíst si to venku. Už takhle toho protrpěli ten den dost. Byli středem pozornosti a trochy posměšku, Bobby se byl jistý, že i několikrát slyšel to slovo. Plázen. Ale to ani zdaleka nestačilo na zničení jejich dne nebo překažení radosti, kterou cítil. Krom toho, Bobby tajně doufal, že díky těm novým šatům se ty zlé věci přestanou dít. Když se následující den potkali, měla na sobě ty nové šaty, přesně jak slíbila. Byly tmavě fialové s krajkami. Také si rozpustila vlasy, které jí volně vysely těsně pod bradu. Bobby ho z úžasu vytrhla její slova. Líbí se ti? Zeptala se. Jsou úžasný, odpověděl. Ten večer se rozhodli nechat kolo na zahradě a šli se projít do místního parku. Přemýšlel jsi někdy nad svojí vysněnou budoucností? Zeptala se. Pořád. Dokážeš si představit, že bych se zamiloval? Nebo se s někým držel za ruce, šel v sobotu odpoledne zaběhat se psem do parku a potom se večer k sobě přitulit a pustit si film? Myslím, že ano, řekl Bobby. Pravdou bylo, že o tom přemýšlel až moc od té doby, co poznal Lucy. O tom si asi můžu nechat jenom zdát, povzdechla si. Následujících deset minut chodili beze slova v listí po parku, který hrál barvami pod zimu cítil, jak se Lucy natahuje po jeho ruce. Na neštěstí byli ale vyrušeni. Tři kluci o pár let starší než Bobby se jim postavili do cesty. Koukejte na něj, je to blázen, řekl jeden z nich. Bobby pustil na ruku a postavil se mezi ní a ty kluky. Nechte jí na pokoji, varoval je. Je to snad tvá přítelkyně, zasmál se jeden z nich. Co kdyby si zhleděl svýho, a co kdybych ti ji vzal? Řekl největší z kluků výhružně. Urvují hlavu a použijí ji jako fotbalový míč. V tenhle moment se kluk přiblížil a chytil Lucy za ruku. Když ji chtěl přitáhnout k sobě, spadla. Bobby na něj zakřičel, dal tomu klukovi pěstí a ten okamžitě spadl na zem. Pak se otočil k druhému chlapci, napřáhl se a zasáhl jeho nos. Ozvalo se křupnutí a začala mu z něj téct krev. Zbývající chlapec viděl příležitost a uhodil Bobbyho pod oko, ale nebylo to dost na to, aby ho srazil k zemi. Bobby byl plný adrenalinu, chytl ho kolem krku a svíral ho víc a víc, dokud ho nezačal prosit o milost. Bobby, přestaň! uslyšel Lucien hlas. Podíval se dolů a viděli stále ležet na zemi. Uvolnil své sevření a všichni tři kluci zdrhli pryč. Poražení a ponížení. Zotrocený blázen! Zamumlal jeden z nich. Bobby to ignoroval a začal se starat o Lucy. Jsi zraněna? Zeptal se ji, když ji zvedl zpět na nohy. Ne, jsem v pohodě. Ale tvoje oko! Máš ho celé oteklé! Pohladila ho po obličeji na místě, kde byl zraněn. To nic není, odpověděl. Lucy se naklonila a dala mu pusu na tvář. Děkuji, Bobby. Nikdy pro mě nikdo nic takového neudělal. Byl si vážně statečný. Zčervenal. Mimochodem, myslím, že ti něco upadlo. Řekla a podala Bobi mu hodinky. Museli spadnout při té rvačce. Je dobře, že si je našla. Můj děda mi je zanechal, než umřel a moji rodiče by se zbláznili, kdybych je ztratil. Jsou vážně hezký, řekla. Já nikdy hodinky neměla. Chceš si je zkusit? Nabídl. Můžeš si je nechat, než dojdeme zpátky. Nastavil pásku a připnul je na její úzké zápěstí. Držela je ve vzduchu a zkoumala je, jako by to byl nějaký cenný poklad. Bylo to rozkošné, jak si vážila takových malých gest. Vypadalo to, že jí všechno ohledně Bobbyho fascinuje. Pokračovali v cestě a on si všiml, že Lucy kulha, asi jsem si trochu narazila kotník, to je vše. Vezmu tě na záda, řekl Bobby a mírně si klekl, aby mohla lehko naskočit. Byl překvapen tím, jak lehká vlastně byla. Nesl celou cestu domů až ke dveřím. Zítra budeš mít monokl, řekla Lucy a znovu ho pohladila. Co řekneš mámě a tátovi? Něco si vymyslím. Jsem v tom už dost dobrý. Na chvilku se zastavili. Jejich pohledy se setkaly, ale tentokrát nikdo z nich neuhnul. Bobby se letmo podíval na její jemné rty, pohladil ji po vlasech a naklonil se blíž. Políbil ji a ona to opětovala. Cítil bušení jeho srdce. Lehce se od sebe odtáhli a zahleděli se do svých očí. Začala se nervózně chichotat. Čekala jsem na to, až to uděláš, řekla mu. Uvidí, uvidíme se zítra. Usmál se na ní a vzal si kolo. Nemůžu se dočkat, odpověděla. Po cestě na ní a na jejich polibek nemohl přestat myslet. Byl přeplněn euforií a měl potřebu zdravit všechny kolem jdoucí a podělit se se světem o jeho štěstí. Je něco málo před týdnem neměl nikoho, komu by na něm záleželo a byl prostě jen osamělé zklamání. Teď byl hrdinou, který se ubránil třem starším dětem, které je šikanovali a získal dívku. Život nemohl být lepší. Dorazil před jeho dům a chtěl se podívat na čas. Sakra, vykřikl Bobby, když si uvědomil, že zapomněl na hodinky. Lucy věřil, tak se rozhodl nechat je do zítra u ní, ale začal si uvědomovat, že jeho rodiče budou vystresovaní a donutí ho si pro ně stejně dojít. Nemohl si představit takové ponížení, Bobby otočil kolo a vyrazil zpět k Luciinu domu. Když se tam dostal, slunce začalo zapadat a tma začala zaplňovat ulice. Všiml si, že uvnitř nesvítila žádná světla. Bál se, že by mohl probudit její matku, tak se rozhodl jít dozadu na zahradu, kde se setkávali, a doufal, že nějak přitáhne její pozornost. Ze zadu domu také nebylo nikde rozsvíceno. Luci! zavolal pološeptem. Přes zarostlý trávník si našel cestu k domu. Zavolal znovu, ale bez odpovědi. Přišel k jednomu z oken a podíval se dovnitř. Naskytl se mu pohled na polorozpadlou kuchyni, ze stěn vysely cáry tapet, podlaha byla pokrytá rozbitými dlaždicemi, kusy omítky a prachem. jeho srdce se skoro zastavilo po pohledu na podmínky, ve kterých Lucy žije. Přešel k dalšímu oknu, Ačkoliv mu špinavá záslona zakryla výhled, tak v ale skoro prázdné místnosti dokázal poznat postavu dívky. Seděla zády k oknu a hleděla do zrcadla. Lucy, zavolal zase. Žádná odpověď. Zaklepal na okno. Nepohnula se. Zaklepal znovu trochu tvrději, ale stejně zůstala naprosto klidná. Začal mít zlé tušení. Zaklepal ještě jednou. Lucy, to jsem já, Bobby! Jeho tep začal zrychlovat. Něco nebylo v pořádku. Dostal se k zadním dveřím a zjistil, že jsou odemčené. Dům zevnitř vypadá mnohem hůř než zvenčí. Vypadal opuštěně. Pomalu tápal temnou chodbou směrem k místnosti, kde viděl tu dívku. Pod nohama mu zapraskala dřevěná prkna a on cítil, jak se třese. Teď už nešlo jen o hodinky, Potřeboval se ujistit, že je Lucy v pořádku. Pomalu otevřel dveře a po těle mu přijel Podlamovala se mu kolena a zvedal se mu žaludek při pohledu na věc před ním. Bledá figurína s růžovými lícemi a hnědými vlasy až po bradu seděla před špinavým zrcadlem v tmavě fialových šatech a zírala do něj svýma modrýma očima. Cítil strach po celém jeho těle, ale chtěl znát pravdu. Přiblížil se k figurině a jemně ji strčil. Svalila se na podlahu a ležela tam bez známek života. V tu chvíli si všiml hodinek, které měla na ruce, kolem svého útlého zápěstí. Bobby mu se točila hlava a jeho srdce silně tlouklo, když se mu začaly vracet potlačené vzpomínky a jeho fantazie začala ustupovat realitě. Vyběhl ven a skočil na kolo. Slzy mu stékaly po tvářích, když to místo opustil. اوش навشت